Pivo patří v České republice bez pochyby k těm nejoblíbenějším nápojům. Dlouhou dobu bylo však spíše mužskou záležitostí a konzumovalo se převážně v pivnicích. To se však změnilo s nástupem pivních speciálů. Plzeňský Prazdroj vyrábí hned 3 druhy těchto speciálů pod názvem Master. Je to Master Zlatý, to je 15, která je úžasná tím, jak má krásnou hořkost. To je pivo, které patří mezi nejvíce hořká piva na českém trhu a už po necelém roce svého působení si toto pivo získalo trofej takzvaného pivního Oscara na soutěži ve Velké Británii. Druhé pivo, které patří do kategorie Masteru, je Master polotmavý. To je 13, která má něco kolem 5,3% alkoholu, ale taky patří mezi piva, která jsou výraznější, co se týče hořkosti. No a do této trojice, škoda, že nemám 3 ruce, patří ještě Master tmavý. To je 18, která je skutečně hodně tmavá, ale i co se týče hořkosti, má vyšší hořkost. Tím se liší od, dalo by se říct, tmavých nebo černých piv, tak jak jsme na ně byli v Čechách zvyklí, že to pivo bylo dominantní ve sladké chuti. Master tmavý, to je pivo, které má výraznou hořkost, ale má i víc procent alkoholu, něco kolem 7. Pivo Master je také jedinečné způsobem svého servírování, které probíhá formou tajemného rituálu. Tento rituál vlastně vytváří pěnu přímo před očima toho našeho konzumenta, toho spotřebitele. A on má teda za prvé jistotu, že dostal správnou míru, ale za druhé ta pěna, která se vytvoří na té sklenici, na tom pivě, tak ta je nádherně krémová, hustá a toho přímo láká k tomu napití. A ona taky krásně chrání to pivo před chuťovými změnami. I Ladislav Špaček, známý znalec etikety, je toho názoru, že doby, kdy pivo patřilo pouze k mužům, jsou už dávno pryč. A to právě díky pivním speciálům. Ženy se dlouho vyhýbaly pití piva, protože pivo má takovou image toho chlapského nápoje, který ti chlapi do sebe lejou po litrech v těch hospodách. To ženám nesedí. Ženy mají daleko vyšší nároky na formu konzumace a také na to, co vlastně pijí. A proto je skvělé, že se začínají objevovat pivní speciály, které konečně umožňují i ženám dát si pivo, což je leckdy výhodnější než víno, protože má nižší obsah alkoholu, a dát si ho v tak kultivovaném prostředí a v takové formě, že ženy naplní i tu svoji představu o tom, jak by se mělo správně servírovat. Tím, že pivní speciály se servírují v číších na stopce a můžeme ji držet kultivovaně ne za tělo. Nikdy nedržíme sklenici za tělo. Vždycky musíme držet jenom za stopku. Tak to vypadá daleko noblesněji než ty klasické půlitry nebo ty tupláky, které se pijou v těch hospodách. Je to naprosto rovnocenný partner vína. Dneska už můžou 2 kamarádky si zajít do zahradní restaurace, sednou si do zahrádky a nemusí si dávat 2 bílého. Už proto, že když si dají 2 bílého, tak málo kdy vědí, co vlastně pijí. Mohou to být nejrůznější podřadná vína skladovaná v nějakých plastových lahvích a podobně. U Masteru máme naprostou jistotu, co z té lahve naléváme, protože má standardizovanou kvalitu. Pivo Master se hodí pro slavnostní události i pro přátelská společenská setkání a jeho chuť si vás určitě získá.